Klíčovým okamžikem utkání bylo bezesporu zranění golmana Tomáše Krále, který nastoupil v bráně Plzně. Poprvé v této extraligové sezóně odchytal vynikající zápas. Do 48. minuty dostal jeden gól, jeden jediný gól držel Plzeň v zápase, ale pak musel odstoupit po pádu, který byl pravděpodobně způsoben, alespoň podle našich neoficiálních informací, křečí do lítka. Do brány šel náhradník a plzeňská jednička Miroslav Svoboda. Ten rychle inkasoval gól na 0-2 a Plzeň už se do utkání vrátit nedokázala. Tomáš Král dlouho držel naděje už jistého vítěze základní části na body. Byť hlavně v úvodu utkání měl štěstí, dvakrát v krátkém slidu měli střelci Liberce před sebou odkrytou bránu. Nejdřív Tomáš Filipy, který dostal přidávku od Jana Ordoše, který skočil do předčíslení stresné lavice. V dorážce pak zabránil Ordošovi Denis Kindl. A o chvíli později měl před sebou na chviličku volnou síť Marek Kvapil, ale netrefil, protože mu Tomáš Mertl v rozhodnou chvíli klepl do hokejky. Liberec měl na první části větší šance, v druhé přesilovce Tigrů v utkání našel Krenželok úplně volného Petra Jelínka, ale Tomáš Král se stihl přesunout, zmenšit úhel a hlavně skrýt kotouče ve své výstroji. Čisté konto držel 25-letý golman Indiánů, jak už jsem říkal, do 38. minuty. Tomáš Vracovský vracel kotouče za vlastní bránu, ale ne docela přesně. U puku byl první Tyler Redenbach a Jan Ordoš vybídl ke skorování Martina Bakoše, pro kterého to byl 13. gól v sezóně. A tohle už je situace, po které se zranil Tomáš Král, odehrál kotouč před Tomášem Filipem a pak už mimo hlavní dění upadl při návratu do brány zády napřed, nic příjemného, ale po chvíli se přeci jen z ledu zvedl a odjel na střídačku. Do brány šel tedy Miroslav Svoboda a než si stihl sáhnout na puk, měl ho v síti Tyler Redenbach, se trefil do perfektní přidávky Martina Ševce přesilovce a Liberec vedl 2-0 a v závěru přidal další dva goly, které jen odrážely převahu domácího týmu závěrečné části. Obránce Lukáš Derner se po jednom ze svých typických výpadů ocitl před bránou právě včas, aby tečoval střelu svého defenzivního parťáka Adama Janušíka a pak políbil hokejku, kterou dal svůj třetí gol v sezóně. A tečku na skóre udělal po přidávce od Tomáše Filipyho Jan Ordoš gólem na 4-0. Miroslav Svoboda inkasoval za 11 minut na ledě 3 góly ze 7 střel. To brankář Liberce Roman Vil za sebe nepustil ani jeden puk, oslavil 6. nulu v sezóně a Liberec má stále šanci na přímý postup do čtvrtfinále play-off. Roman Vil, 26 zákroků, 6-0 v sezóně, 13. v extraligové kariéře a Martin Bakoš dal vítěznou trefu ve 39. minutě. Připravil mu ji skvěle Ordoš a také Redenbach, který našel rychle odražený kotouč.